Milí diváci, další květnové zprávy televize TVS jsou před námi. Vítám vás při sledování kyjovského magazínu. Základní škola v Kyjově Boršově slaví už 60 let od svého založení. Pro rodiče současných žáků i bývalé svěřence uspořádala Den otevřených dveří. Spolu s rodiči svých žáků si připomněla mateřská a základní škola v Boršově své jubileum. Na 60. narozeniny se patřičně připravila. Ukázala kromě jiného opravené hřiště i moderní vybavení. Opravená škola, zateplená, kompletně veškeré třídy a jednotlivá pracoviště jsou nová. Rodiče se při dnu otevřených dveří mohli jít podívat přímo do tříd během výuky. Speciálně pro tuto příležitost se konalo několik workshopů, ale návštěvy chodily i do běžné výuky, třeba do hudební výchovy, která se koná i v této škole, do které chodí sluchově postižení. Dříve to byla škola pro nedoslýchavé, později škola pro sluchopostižené, takže měnil se především název a v současné době náš název je Mateřská škola, Základní škola Kyjov, bez rozlišení. Sluchové postižené tady ještě stále máme, ale již to není většina, jak bývala dřív. Máme zde žáky s vadami řeči, máme zde autistické děti, máme zde děti s poruchami učení a s poruchami chování. Podobně zaměřené školy jsou v České republice především v těch největších městech. Kyjov mezi nimi patří mezi ty vůbec nejmenší. Díky tomu ale děti se zmíněnými poruchami nemusí jezdit do Brna nebo do Olomouce. Já tady mám svoji dceru Klárinku, ta sem už dojíždí 5 let. Vlastně jsem prakticky chodí už od školky, takže a jsme tady velmi spokojeni. Tady je taková rodinná atmosféra, moje dítko je spokojená, dostává jako veškeré vzdělání, co je potřeba. Vlastně příjemní učitelé a vychovatelé. Původní škola vznikla při kyjovské nemocnici, postupně se ale přesouvala do místní části Boršov, kde byla malotřídka. Rostla a dnes je z ní velká škola s vlastním internátem. Jejím zřizovatelem je Jihomoravský kraj. Obyvatelé regionu Slovácka čekají na rozhodnutí Ministerstva životního prostředí, zda se v Uherském Ostrohu bude těžit štěrk. Sami se proti záměru brání. Podepisují petici, kterou iniciovali vodovody a kanalizace. O celé záležitosti diskutovali v rámci veřejného projednání všechny zúčastněné strany. Vodovodní kohoutky z celého Hodonínska údajně ohrožuje záměr soukromého investora těžit štěrk v Uherském Ostrohu. Na radnici se proto před časem objevila petice z iniciativy vodovodů a kanalizací Hodonín o nesouhlasu. Dalším krokem bylo veřejné projednání. Občané přilehlých obcí situaci vnímají velmi emotivně. Víte, co se děje s přírodou? Ani ten titul, který tam všichni máte tomu všichni čemu. Žádnému výpočtu, protože ta příroda je zdevastovaná. Všechno je zvyvastované a všechno děláte jenom proto, abyste si namastili kapsy. Víc. Vidím, že prostě, že ta skupina lidí, kteří prezentuje tu těžbu, že to je skupina, která je nekompetentní k tomu, aby o tomto rozhodovala, protože od toho je tady zastupitelstvo, občané, a myslím si, že neprožili 97. roky povodně, neví, o čem ani mluví, protože přírodě nejde poručit. Co když, jak jsem řekl, bude Morava o 2-3 metry výš? To se všechno může stát. Vidíme to ve světě, jak se příroda devastuje, všechno. A tito lidé mají zájem vytěžit, vybrat peníze, odjet pryč. A co s tím? Co tam potom bude? V rámci projednání byli přítomní seznámeni podrobně s dokumentací a měli možnost se jednotlivě vyjádřit. Máme připravené posudky od nezávislých hydrogeologů a myslím si, že máme dostatečné argumenty na to, abychom dokázali, že ten záměr opravdu je potenciálně nebezpečný a že by mělo být vydáno záporné nebo nesouhlasné stanovisko. Chceme poukázovat na ten stav a na tu situaci, ve které my jsme, ty běžné problémy, které nejsou do těchto posudků podle nás teda zahrnuty. A obáváme se, že dojde k teda souhlasnému stanovisku, což je prvním krokem pro další řízení a povolení těžby. A to tady v žádném případě nechceme. Mimo jiné se hovořilo o tom, že by následnou těžbou region zasáhla zvýšená doprava a vysoké emisní a hlukové limity, s čímž obyvatele přilehlých obcí nesouhlasí. Zda investor ve svých plánech může pokračovat dál, rozhodne v zákonné lhůtě Ministerstvo životního prostředí.
Mezi Kyjovem a Bohuslavicemi byla před lety vyznačena trasa, podél které vede naučná stezka. V plánu je její obnova. Bude o něco kratší a praktičtější. Mimo jiné pěší nebo cykloturisty provede kolem nových rybníků. Komise životního prostředí se rozhodla oprášit starou naučnou stezku. Vede z Kyjova do Bohuslavic. Stáčí se k zajímavým místům v okolí. Trasa je dlouhá 17 kilometrů. Aby ji obyvatelé v regionu nebo turisté, kteří míří do chříbu, mohli více využívat, například i v návaznosti na plánovanou cyklostezku, chystá se její úprava. Ta dnešní vycházka bude směrovat na lokality Díla, kde je blízko současného zemědělského podniku tvrziště středověké. Potom půjdeme na lokalitu, kde se říká Na pískách. Tam zase chceme se podívat do míst, kde jsou vykopávky z doby bronzové. Potom se podíváme do Novosádů. Novosády jsou zajímavé z hlediska raného novověku, že tam se rozšiřovaly bohuslavské vinohrady. Zajímavých míst přírodních i historických je na trase celá řada. Informují o nich i naučné panely. Ne všechny ale bohužel přečkali. Zajímavá je tady místní květena teplomilná v okolí přírodní památky Hrad a registrovaných významných krajinných prvků. A potom jsou to nově budované rybníky a tůně v údolnině Věkyjovky. Nově vytvořené rybníky jsou dílem soukromého investora. Svůj účel plní mimo jiné tím, že zadržují vodu v krajině. Podle ochránců přírody totiž v posledních letech dochází k vysušování. Trasa, která vede rozmanitými zákoutími, se mimo jiné napojuje na cesty, které vás zavedou k bohuslavickému biotopu, směrem k Haluzicím nebo lesní cestou do jinak vzdálenějších Lovčic. Z pátečního magazínu regionální televize TVS je to od nás vše. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte, že premiéru magazínu z Kyjova můžete sledovat každé úterý a pátek. Jste pravidelnými diváky regionální televize TVS? Pokud ano, zapojte se spolu s námi do soutěže. Otázka je jednoduchá. Víte, kde sídlí redakce regionální televize TVS? Odpovědi posílejte na e-mail soutěž@tvslovacko.cz. Na vaše odpovědi čekáme nejpozději do 13. června. Podrobnosti k soutěži a informace o cenách najdete na webových stránkách tvslovacko.cz.